Rovnice ve tvaru x na n-tou méně z se rovná 0, kde z je nějaké, nebo z je libovolné komplexní číslo, nazýváme binomické, a to zcela z jevného důvodu je tady nějaký binom neboli dvojčlen. X na n-tou jeden člen a z je druhý člen. Tak většinou první, co uděláme, je, že si to převedeme do tvaru x na n-tou se rovná z. A evidentně to, co teďka potřebujeme tedy udělat, je zjistit n-tou odmocninu z, protože když máme x na n-tou se rovná z, tak to říkáme totéž, jakože x se rovná n-ta odmocnina z z. No ale co je trochu tak jako problémové, je to, že ta odmocnina není jedna, ale je jich přesně n. Pokud jste viděli video o komplexních odmocninách, tak víte, že třeba druhé odmocniny jsou dvě, pak pátých odmocnin by bylo pět a tak dále. No. Napřed potřebujeme, abychom to vyřešili, převést číslo z, pokud ho máme třeba v algebraickém tvaru, tak ho převést na tvar goniometrický. Pokud jste viděli video o Moivrově větě, tak to určitě se vám bude, ty znalosti o Moivrově větě budou rozhodně potřeba. Takže pokud z převedeme na goniometrický tvar, tak ten je dán nějakou absolutní hodnotou toho čísla z a pak úhlem, takže můžeme psát absolutní hodnota z krát kosinus fi plus i krát sinus fi. To je tedy geometrický tvar toho čísla z a my chceme zjistit jeho n-tou odmocninu. No, když zjišťujeme n-tou odmocninu nějakého čísla, tak můžeme klidně zvlášť odmocnit tuto část, to absolutní hodnotu z, a zvlášť odmocnit druhý činitel, což je kosinus fi plus i krát sinus fi. Tak, absolutní hodnota z je prostě reálné číslo a odmocnit reálné číslo není nějaký zvláštní problém, tu je zase jenom reálné číslo. Takže máme n-tou odmocninu z nějakého reálného čísla absolutní hodnoty z tedy. No, to je v pohodě, ta druhá část bude trošku horší. Chceme dostat goniometrický tvar, takže toto bude ta velikost, ta absolutní hodnota toho nového čísla. A teď nás zajímá, jaký bude úhel. Máme kosinus toho úhlu a plus i krát sinus toho daného úhlu, tedy který to bude. No a právě z té Moivrovy věty víte, že ten úhel musíme upravit. Potřebujeme ho vydělit třema, protože abychom pak z x, když dáme x na n-tou, dostali úhel fi, tedy fi lomeno, já jsem napsal konkrétní, fi lomeno n samozřejmě. Když pak umocníme x na n, tak úhel násobíme. Umocňování je násobení a při umocňování násobíme argument. Když umocňujeme na n, tak argument násobíme n-kem. Když vynásobíme fi lomeno n n-kem, dostaneme fi. To je v pohodě. Takže máme fi lomeno n. No. Ale jak jsem už na začátku řekl, ta odmocnina není jenom jedna. Abychom dostali všechny, tak musíme ten zápis jaksi trochu ještě doplnit. A to o, tady je člen plus 2 k pi. Tak, tady samozřejmě zase 2 k pi. No. A to káčko, za to káčko dosazujeme hodnoty 0, 1 a tak dále, prostě celá čísla, až do n méně 1. No. A proč to takto je? Na to se podíváme trochu podrobněji. A já myslím, že když to pochopíte, tak pak už nebude nějak složité si to zapamatovat, protože ono to na první pohled může vypadat trochu šíleně. N-ta odmocnina z absolutní z krát kosinus fi plus 2 k pi lomeno n plus i krát sinus fi plus 2 k pi lomeno n. Ale když se nad tím zamyslíte, tak je to opravdu logické, proč taky. Takže nakreslíme si samozřejmě Gaussovu rovinu, abychom mohli zakreslovat komplexní čísla, tady máme složku reálnou a tady máme složku imaginární. No a my si to ukážeme na číslech, které leží na jednotkové kružnici.
A to z toho důvodu, že tam je absolutní nulta jedna a odmocnina je zase jedna, proto je se to značně zjednoduší. Takže máme jednotkovou kružnici, tady tedy jedna, tady jednička na imaginární ose. No a teď si vezmeme nějaké to číslo z. Třeba tady, aby se nám dobře počítalo, vezmeme si i, že z je rovno i tady. A teď chceme zjistit ty nt odmocniny. A dáme si třeba nějaký konkrétní příklad. Tedy takže máme z se rovná i a vezmeme si třeba x na třetí. X na třetí má být rovno i. Takže zjišťujeme třetí odmocniny z i. No, tak ta první, ta je právě hnedka, pokud dobře znáte Mohorovu větu, tak jasná. Když vezmeme třetinový úhel, čili tady úhel 90 stupňů, takže vezmeme úhel 30 stupňů, 30 stupňů, což je pi šestin. Tady je tedy, tak to bude ta první odmocnina. Protože když ten úhel vynásobíme třema, dostaneme přesně 90 stupňů. Tady máme pi šestin krát 3 je, tady se nám to pokrátí a dostaneme, tady máme pi polovin, což je přesně ten úhel, který má tady ičko. To je argument toho našeho čísla z. No. A když se podíváme na řešení, jaké je pro binomickou rovnici, tak tady to je to x0 odpovídá k tomu, když jsme dosadili za k 0. Protože když za k dosadíme 0, tak tento člen plus 2kπ nám vypadne, to bude celá 0 a dostaneme právě to φ lomeno n. Tedy v našem případě lomeno 3 a ten úhel, který má z kód, někam napíšu tady, z má v našem případě úhel pi půl, takže když ho vydělíme třema, máme právě ta pi půl, když ho vydělíme třema, máme pi šestin. Tak. No. A teďka se podíváme, jak to dopadne, když dosadíme K1. Když dosadíme za K1. No. Možná to mohl, když si to trochu upravíme, ten tvar, napíšu to tady bokem, tak máme phi lomeno n, to je ta odmocnina toho x0, které je jasné tedy, proč to tak je. No, a teďka k tomu musíme přičíst k krát, a teď máme 1 lomeno n, krát 2 pi. No a 2 pi to je 360 stupňů, to je celá ta jednotková kružnice. Čili, když máme třeba k1, tak bereme prostě entinu ze 360 stupňů a tak zjistíme ten nový argument. Takže v našem případě máme třetiny, no, zjišťujeme třetí odmocninu, n je 3, a takže jak by to v našem případě to bylo phi lomeno třetí lomeno třema plus k krát 1 lomeno třema krát 2 pi. Takže ten první argument byl phi lomeno třema, tady byl phi lomeno třema, a nový argument bude tedy o třetinu celého toho kruhu větší. Takže bude někde tady. Když si vezmete o třetinu, máme tady x1. Ten úhel je tedy 5 šestin pi. Máme, tento úhel byl pi šestin, a k tomu si přičtete dvě třetiny, tak dvě třetiny jsou 4 šestiny, takže dohromady to je 5 šestin pi. Takže tady máme úhel 5 šestin pi. No. A teďka ale proč tady toto komplexní číslo je tou odmocninou z? To na první pohled vidět není. No ale když si stejně jako v tom prvním případě úhel 5 šestin pi vynásobíme třema a zjistíme tedy, jestli platí Mohorova věta, že x1 na n-tou se rovná z. My tady zjišťujeme ten argument, protože absolutní nultu máme tady jedničku, takže tu nám sedí. No, takže 5 šestin pi krát 3 máme 15 šestin pi. A to můžeme napsat jako, aby jsme z toho dostali to, můžeme to napsat takhle. 12 plus 3 lomeno 6 pi. No a co jsem udělal proto, abychom viděli, že v tom se skrývá 2 pi, 12 šestin,
jsou 2π, plus 3 šestiny, to je 1 polovina π. Takže zase pi půl. No a my víme, když máme nějaký úhel, tady, když komplexní číslo má nějaký úhel, tak je úplně jedno, kolikrát tomu přičteme těch 360 stupňů nebo 2π, jestli 50krát nebo 0krát, to je jedno. Ale máme tady zase pi půl, což je ten úhel, pi půl je ten úhel, který má to naše číslo z. Takže tam je Maurerova věta splněna. A my vidíme, proč x1 je tou třetí odmocninou. No, a teď, když se posuneme dál, tak my víme, že x1 má úhel 5 šestin a zase k tomu přičteme, když káčko zvýšíme o jedničku, tak k tomu zase přičteme třetinu kruhu, třetinu 360 stupňů a dostaneme se semka. Tady bude x2 a ten úhel je 3 poloviny pi, nebo v těch šestinách, když máme 5 šestin a k tomu jsme teďka přičetli 4 šestiny, tak to je 9 šestin pi. 9 šestin pi, což jsou samozřejmě 3 poloviny, když to zkrátíte. No. A když máme 3 poloviny pi a vynásobíme třema, tak dostaneme 9 polovin pi, což je 4 pi a zase pi půl. Takže vidíme zase, když umocníme x2, když umocníme na třetí, dostaneme opravdu číslo z. Máme tady ten argument pi půl, který jsme chtěli dostat. No, a teď právě na tom také je dobře vidět, proč za k dosazujeme čísla od 0 do n méně 1, čili v našem případě do 3 méně 1, což je dvojka. Teď, kdybychom totiž dosadili další číslo, když bychom měli nějaké x3, tak zase se posuneme o třetinu kruhu a dostaneme se tady, kde už jsme byli, do x0. Proto má právě nta odmocnina, nebo kdy, proto je právě n ntých odmocnin daného čísla. No a protože jsme se posunovali vždycky o stejný úhel, tady máme třetí odmocninu, takže o třetinu kruhu, vždycky jsme se posunuli právě o třetinu kruhu, tady z x0 na x1, to je třetina, a tady zase o třetinu kruhu na x2, tady bychom se zase posunuli o třetinu. Proto kořeny, když je zakreslíme takhle na kružnici, již poloměr je v našem případě 1, ale obecně ten poloměr by byl nta odmocnina z absolutní hodnoty z, protože to je nová absolutní hodnota, to je absolutní hodnota těch jednotlivých odmocnin. Třeba pokud by absolutní hodnota čísla z byla 8, tak třetí odmocnina, ten příklad, který jsme počítali, třetí odmocnina by byla 2, takže pak by velikost té kružnice, nebo poloměr té kružnice byla 2. A všechny ty odmocniny by ležely na té jedné kružnici a tvoří pravidelný n úhelník, a v našem případě rovnoramený trojúhelník. Tak. Takže pokud právě řešíte nějakou binomickou rovnici, tak jestli vám to vyšlo, si pak můžete jednoduše ověřit, když se zakreslíte do Gaussovy roviny, tak musí tvořit nt odmocniny nějakého kompletního čísla, tvoří n úhelník. V případě tedy, že zjišťujete druhou odmocninu, tak je to pouze úsečka. Třeba to zakreslím trochu bokem, kde mám místo. Tak. Když máte druhé odmocniny, když je tady jedna odmocnina a druhá odmocnina, tak právě proto to jsou čísla opačná, protože tam se posouváte, kdyby z jedné odmocniny na druhou se posouváte o 180 stupňů. Tak, proto když máte, že jedna odmocnina je třeba jedna méně i, tak druhá odmocnina bude méně 1 plus i, bude to číslo opačné. No, na nějaký konkrétní příklad se podíváme.